Zdravím, milí čtenáři. Po chvíli přicházím s dalším videem, ale tentokrát se zase nebude jednat tak úplně jenom o knížky, ale bude tam i něco jiného, protože se s vámi chci podělit o nějaké věci z mého života, které mě osobně třeba zasáhly nebo mě potěšily. Takže pojďme na to. Nebylo by to ovšem trochu knižní video, kdybych nezačala knížkou, která je ovšem propojená s tou jednou věcí, co jsem vám chtěla říct. Pořídila jsem si tedy novou knížku a to Dánskou dívku od Davida Ebershoffa, pokud se to tak čte. To jsem vám chtěla říct, že Dánskou dívku jsem viděla nedávno, asi před 2 týdny a neskutečně se mi to líbilo, opravdu. Možná to bylo i v tom, že jsem od toho neočekávala až tak moc, protože jsem neviděla trailer na to, ani jsem se o to nějak nezajímala, jenom jsem věděla, že bych se na to chtěla docela podívat a věděla jsem, že je i knížka. A nemám moc ráda toho hlavního herce Eddieho Redmayna. Každopádně jsem se na to teda chtěla podívat a naskytla se mi ta příležitost. A musím říct, že je to opravdu nádherné dílo, krásné. Strašně se mi ten film líbil, i přesto, že teda nemám ráda toho hlavního herce. Tak musím říct, že je opravdu pěkný jako žena. Vážně pěkný. Nikdo jiný by to jednoduše nedokázal zahrát tak jako on, protože on na sobě má vlastně takové ženské prvky. Je takový celý zženštilý, takže nikdo jiný by to podle mě nedokázal, kdyby tam dali jakéhokoliv jiného herce, tak prostě by nedokázal zahrát ženu tak přesvědčivě jako právě on. A opravdu je to úžasný příběh, je to vlastně o jednom z prvních transgenderů, kdy vlastně tady Einar se chce stát ženou, protože si jednou jeho manželka vlastně potřebuje, aby jí někdo dělal modelku. A ta modelka jí odřekla a tak řekla svému manželovi, aby si na sebe vlastně nějak dal šaty ženské a dal si na sebe punčocháče a ženské boty. No a on vlastně, když si na sebe přiloží ty ženské šaty, tak mu dojde, že by chtěl být ženou. A vlastně je to celá jeho cesta, je to strašně silné téma a vlastně ukazuje se nám, jak je strašně těžké jít za tímto snem, hlavně v té době, kdy vlastně transgendři technicky neexistovali, nebo existovali, ale nepřiznávalo se to. No a vlastně i ta jeho žena se musela srovnat s tím, že najednou, když žila 6 let s manželem, že najednou žije s manželkou, se ženou a prostě bylo to skvělé i v tom, že ona ho v tom vlastně podporovala, nebyla vlastně za to, to je jasné, ale podporovala ho v tom, nevykašlala se na něj a pomáhala mu a chápala, že když někdo má sen, tak si za ním má jít. A je to opravdu krásný film, doporučuji ho. Nepláču u hodně filmů, ale u tohohle jsem se rozbrečela na konci, protože to bylo prostě neuvěřitelné. Vážně neskutečně mě to zasáhlo a mám chuť se na to podívat znova, i přesto, že jsem u toho brečela. A to mi věřte, brečela jsem u toho usedavě a nečekala jsem, že se to ve mně objeví, ale najednou při té poslední scéně, kterou vám samozřejmě neřeknu, abyste se na to podívali, tak najednou se mi prostě spustily slzy a já jsem začala usedavě plakat. A jak říkám, u filmů moc nebrečím. No dobře, tak to není úplně pravda, teda byla to pravda, ale v poslední době se mi zdá, že brečím u hodně filmů. A nebo si vybírám jenom filmy, u kterých se prostě musí brečet. Já si myslím, že to bude určitě tohle. No a tady na základě toho jsem se rozhodla, že si přečtu knížku, takže doufám, že mě nesklame. Teda neodvážila jsem se na ní v angličtině, protože ta knížka má přece jenom už nějaké své roky. A řekla jsem si, že to bude rozhodně lehčí v češtině a že si tak i ten příběh víc užijí a nechci opakovat tu stejnou chybu jako u Atlasu mraků. Takže a rozhodně má i pěknou obálku a tak, takže rozhodně se na ní těším, za chvíli začnu číst, jak dočtu knížku, co teďka čtu a určitě se těšte na recenzi a podívejte se na film, doporučuji vám ho a pokud jste ho někdo viděl, tak mi rozhodně napište do komentářů, jak se vám líbil nebo nelíbil. Já osobně, jak říkám, neměla jsem od něj žádná očekávání, ale výsledek mě neskutečně překvapil a rozhodně je to jedna z nejlepších. To je jeden z nejlepších filmů, co jsem viděla. A Eddie Redmayne je tam jako žena vážně skvělý. Tak doufám, že jsem vám udělala nějaký tip na film, na který se můžete podívat, protože já osobně mám strašně ráda tipy na filmy, protože se mi zdá, že už jsem většinu filmů, které jsem chtěla vidět, viděla a nějak nemám nápady, na co se dalšího podívat, takže určitě mi také napište vaše tipy filmů, na které bych se mohla podívat. Mám ráda thrillery nebo takové ty filmy se zamyšlením, jako například Prokletý ostrov.
Každopádně pojďme tedy k mé další novince nebo k další události, se kterou jsem se s vámi chtěla podělit. A je to koncert, na kterém jsem byla. Pamatujete, jak jsem se tady rozplývala nad Imagine Dragons, který byly už před 2 měsíci, i když se mi zdá, jako kdyby to bylo minulý týden. No tak teď jsem byla na dalším koncertě, a to na koncertě skupiny Years and Years. Ti teda nejsou tak známí jako Imagine Dragons, ale jsou... No, srovnala bych je s nimi, protože se mi strašně moc líbí, v poslední době je strašně moc poslouchám Years and Years, a proto jsem byla ráda, že sem přijedou do Prahy do Fóra Karlín, kde jsem teda měla tu možnost je minulou sobotu vidět s kamarádkami, s Káťou, Aničkou a s mojí ségrou Áďou. No, musím říct, že jsem si ten koncert neskutečně užila, protože vlastně, jak říkám, ta skupina není moc známá. Je to britská skupina, kde je vlastně frontmanem Oli Alexander, který vypadá, že je mu 18, ale je mu ve skutečnosti 25. Ale je takový roztomilý, tak roztomile tam skákal po tom pódiu a bylo vidět, že měl vážně dobrou náladu. A jejich písničky určitě stojí za poslechnutí. Vážně, poslechněte si jejich nové album Communion, protože jsou tam úžasné písničky. Já osobně jsem ho poprvé slyšela asi před 3 měsíci a od té doby ho poslouchám stále dokola. A troufám si říct, že teď já už vím, jak jdou přesně ty písničky po sobě. Mé oblíbené písničky jsou Ice Chat, Desire King, to jste určitě slyšeli, protože to se hodně hrálo v rádiích, a nebo, no prostě všechny jsou skvělé, ale tyhle ty 3 jsou asi mé nejoblíbenější. A vážně ten koncert jsem si neskutečně užila, utekl zase strašně rychle, já to nechápu, když něco je úžasného, když vás něco baví, tak to prostě uteče rychle. Ale strašně jsem si ho užila, bylo to skvělé, pohupovala jsem se tam do rytmu a teďka jsem já byla ta, která je slyšet na těch video nahrávkách, které jsem tam natáčela, a ne moje ségr, protože ona tu skupinu moc nezná a moc to CDčko si neposlouchala. Takže teďka je tam v pozadí slyšet zpěvák a v popředí já. No co, to nevadí. Prostě užila jsem si to, bylo to skvělé, a pokud jste někdo byl na tom koncertě, tak zase napište do komentářů, zajímají mě vaše názory na ten koncert, protože to bylo opravdu skvělé a nejradši bych se přesunula zase zpátky, vlastně posunula bych se v čase zpátky, abych si ten koncert mohla užít znova a pak znova a znova a znova, protože opravdu to byl úžasný koncert a já doufám, že se kapele Years and Years tady v Praze líbilo a že co nevidět zase dorazí zpátky, protože já budu ten první, který si koupí zase lístek, protože to stálo za to, strašně se mi to líbilo a prostě kapela Years and Years je úžasná, takže si ji poslechněte. Takže to je mé hudební doporučení. No a myslím si, že co se týče tohoto dalšího videového myšmaše, kde jsem vám dala knižní tip, filmový tip i hudební tip, všechno. Doufám, že jste si tohle video užili, že jste právě si vzali něco k srdci, že se třeba podíváte na film, přečtete knížku nebo že si poslechnete kapelu Years and Years. A jak říkám, teda doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště, třeba u knižního shrnutí nebo u knižní přírostku. Mějte se hezky, ahoj!